vítáme vás u dalšího videa. Dneska si spolu upečeme sušenky, ale bude v tom jeden háček. No, my se Sovčou budeme hluchý, já budu slepá a já nebudu moc mluvit. Tak pojďme se do toho pustit. Natka má recept a bude nám říkat, co máme dělat. My neslyšíme. Ty, protože ne... Já můžu ukazovat. Kdo háje? Nemá... Tak jo, co je první? Ukaž na to. Ne, neukazuj mi to. Ukaž na to ingredienci. Ukaž na to. Ne, ne, ne. Ne. Co máme? Mouka. Ne, počkej, počkej. Mouka. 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 Hej, pomoc. A vajíčka? No, já to nevím. Jedlá soda. Dobře. Jakna. Škrob. Škrob. Do misky. Do jaké? Ve obrovská. OK. Obrovská. To sem dáme. Do toho jde tohle. Mouku? Ale teď to mám dělat. Jo, já. Ale já nevím kolik. Mám to dělat. Já vás neslyším. Ty to budeš míchat všechno potom. Kolik? Kolik? Ona nemá kolik. Jo, tady je odměrka. Já? Tohle. Tam je napsané kolik. Tohle je ono. Agáto! 280 gramů mouky. To já rozumím, no. Budeš sypat mouku? Jo. Co to dělá? Nic. To mám dělat. Kde je Agáto? Ale to jsou mililitry. Já potřebuji váhu. Ne. Prostě tam něco dáme, to je jedno. Ne, to nemůže. Umíš matiku? Jak se předá mililitry? Já nerozumím nic. Váhu. Ne, u mě dá. Váhu. Váhu. Nevím, kde je váha. Počkej, možná. Kolik gramů tam máme dát? 280 gramů. Kolik? 280 gramů. Mám ruce v ruce. Ale to jsou mililitry. Co to tady je? Váhna? No. Počkej. No, můžeš. Můžu? Ne, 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 ne. A kam? Nešaj na to. No? Ne. Já tomu nerozumím. Jo, ty tam není ta miska. Kde je ta miska? Tady. Ale jak to dáš na gram, na gramy? Tak? Ne, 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 ne. Ne, nesyp. Nech to v ruce. Jo. Dobrý, dobrý. Ho. Dobrý. Všechno? Všechno, jo, ale ještě, počkejte, ještě tam jsou lupín, ještě tam je čokoláda, která se váže, ale to uděláme pak. Jo. To nepotřebujeme navážet, to tam dáme kolik chceme. Sodu. Najdi mi sodu. Lžička je tohle, že? Já to tam dám. Jo, jo, jo. Na. No. A kolik? Jednu lžičku. Ale to je malá. Velká. Ano, já to lžičku. Malou, ne velkou. Tady. Já to mám dát. Tady. A, no. Jo. Dobrý. Jo? Kukuřičný škrob. Kukuřičný škrob, to je tady. Lžičky. Jedna. Co děláš, bro? Škrob. Ne, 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 ne. Lžičku, dvě lžičky škrobu. Malý? Kam to mám dát? Počkej, to je moc, to je velká lžička. No. Dobrý? Ještě. Ještě jednu. Malou, menší. Jo, no ano. Ha? Dobrý? Jo. Tak dobrý, mám to. Na ty dobrý? Jo. Sůl. Sůl? Do prči. No a ty pojď se mnou. Sůl? Mm-hmm. Jo, sůl.
dva. Malá. Já to tam dávám. To udělá Lila teď. Jedna, jedna, dva. Dvě. Jo, ale teď dej menší. Jo. Agi, pojď to promíchat. Rukama. Přední. Hello darkness, my old friend. Chlazený na 5 minut v lednici. Do háje, mi to jedno. Vezte máslo. Já to nechápu. Agi? No? Co se stalo? Nic. Ty máš úplně na oblečení. Ale tady... Nemusí být rozpuštěný. Ne. Kolik? A kolik? 170 gramů. Přední miska. To ne, tohle jo. To je 170 gramů másla. Nic. Co? Nevím. Dovnitř. Cukr. Jaký cukr ale? Cukr. Krystál? Ne? Krystál nebo hnědej cukr? Dovnitř. Ne. Tady. Kolik? Tady. Jo. Nasyp to tam. A teď ještě 100 gramů normální. Okay. Dej. Vajíčko, mám ho udělat? Já ho udělám. To je cukr. No. Tady. Zpátky. Jo. Zase to vajíčko. Poslouchejte. Ve střední misce šlehejte rozpušené máslo, hnědý cukr a krystalový cukr. Jo. Aha, jo. Aha. Nesmí tam být hrudky cukru. Jo, našlehat. Rychle, musíš úplně... Chcete ochutnat? Jo. Jo. Tak líst, no, pojď. Na? Jo. Mňam. Je to dobrý? Jo. Jo, kámo. Mňam. To bude mega dobrý. Chceš to oblízat? Jo. Ne, ty ne. Tak? Jo. To nevypadá moc dobře. Mňam, kámo, to je dobrý lidi. Chceš to oblízat? Jo! Ne, ty ne. Proč já ne? Míchej. Opatrně. Pomalu. Čokoládu. Zkus víc jako... Já to budu držet. Jo. Neslyším. Ukaž, jo, nebo ne? Milion! Jo, takže všechno. Holky, chcete čokoládu? Tak si to odlep. Protože těsto už odleželo.
takže už jsme si sundali věci, jakoby že aby jsme nebyli hluchý, slepý a němý. A sušenky jsou hotové! Yes. Tak pojďte na nevypadá to podle našich představ, ale... ale určitě to bude dobrý. Tak doufáme. Ochutnejte. Tam moc málo čokolády. Ok, dobře. I když jsme tam dali třeba dvě tyhle čokolády, ale tak nevadí. To jsou ty obrovské navaření, jo, by the way. Vidíte, jak Leila prostě furt jí čokoládu. Ona je na tom už tak závislá, že už ji tam ani necítí. Přesně. To je prostě rovný. No, takže my doufáme, že se vám tohle video líbilo a bylo to super, moc jsme si to užili. A u dalšího videa... Naschledanou!